Jaké máš pocity před zápasem? Smíšený nějaký. Nevím, co si myslet, jak na tom budu, nebudu. Uvidíme. Okay. A máš nějakou taktiku? Taktiku? Flaknout si mostu, celý. To všechno? Všechno. Okay. Tak díky. Prosím, přivítejte Jaroslav Zelený! Přichází Jan Cing! Love you.
zápas byl velice napínavý. Je to 4-3, muselo se do rozhodovacího kola. Jan Cink zvítězil!